Dobrý den, vážní diváci. Vítejte u reportáže o dopravci KŽC, jeho městské lince S34 a soupravě 813, která na ní nově jezdí. KŽC je malý dopravce provozující převážně sezónní a historické linky, jako například Podtrosecký rychlík do Jičína, Rakovnický rychlík do Rakovníka, Kokořínský rychlík do Mšena a další. Kromě těchto sezónních linek provozuje také celoročně linku S24 mezi Mochovem a Čelákovicemi a S34 mezi Čakovicemi a Masarykovým nádražím. Na všech rychlících provozuje nostalgické soupravy, ale na S24 solomotorový vůz řady 810 a na S34 dva stejného typu. V roce 2018 se KŽC rozhodlo po nátlaku Rapidu zakoupit dvě motorové jednotky řady 813-2 vyráběné ve slovenském Zvolenu, které už měl v minulosti zapůjčené. A když už KŽC poslouchá Rapid, tak pořádně. Nové 813-ky mají standardní pidový nátěr. Jak takový testovací provoz vypadá? Běžný cestující si toho nevšimne. Buď mu přijede stará krabička nebo právě 813. Tak to bude probíhat ještě asi do konce března. Je na čase se podívat přímo na vlak. Nové 813 vznikají pomocí rekonstrukce 810 a jiných přípojných vozů. Ze způsobu vzniku i vzhledu jednotky se hned nabízí porovnání s českou regionovou 814. A ano, mají spolu mnoho společného. Obě soupravy se skládají z motorového vozu, to je ten vysokopodlažní, a nízkopodlažního, řídícího vozu. Nízkopodlažní vůz má dvoukřídlé dveře uprostřed a hned vedle rohový nízkopodlažní záchod. Ve vysokopodlažním zbytku soupravy jsou sedačky, obvykle uspořádané do čtveřice, i když ne vždy. 813-ky u KŽC jsou již třetí generace. Dřívější verze zvané Bagety jezdí na Slovensku a také jedna jezdila v Českém Sokolově pod GV Train. Tato nejnovější má ovšem například nové čelo, takže ho Slováci nazvali Mravec, český Mravenec, pokud budeme respektovat registraci těchto dvou vozidel. Ještě k porovnání s regionovami. Kromě modernějšího informačního systému, Wi-Fi, novějších sedaček a podobně, je k povšimnutí spojovací prostor mezi dvěma vozy, ten je totiž mnohem větší. Obnovou prošly i dveře. Mravec je má ručně posuvné kromě jedněch, které jsou na tlačítko. U vnějších dveří se inspirovaly zase elefanty při otevírání pískaj. A když už jsme u zvuků, tak dodám, že hlášení a gong je jako v pražských tramvajích, což znamená, že to taktéž mluví hazdrová. Dvacátého 2. 3. proběhlo po ukončení testovacího provozu na hlavním nádraží oficiální představení a křest těchto souprav. Líbí se vám tyto nové soupravy? Líbí se moc.
Inanger, lidový. Ten taky, já tím, že tady je to poměrně často, tak kompletně v starým to byla příjemná změna, když to byla přijel jako poprvý nový. Taky když můžete, tak si vyberete radši S34. Tak to není asi moc o výběru, kdyby přijel ten starý, tak pojedu starý, a když přijede ten nový, tak pojedu nový. Jak se vám to líbí? Vlak se mi líbí hodně, je to tady hezký, je to tady příjemný, pohodlný, čistý. A pidový nátěr? Jaký, pardon? Prosím. Jaký nátěr? Pidový standard, pid, prvky integrované dopravy, to je ten nátěr, jaký je venku? Takhle, no asi v pohodě, tak to je trikolora česká, to je strašně čemu. Můžu se vás prosím zeptat, jak se vám líbí tento vlak? Líbí moc. A nátěr? Nátěr taky. Takže jste spokojená? Jsem spokojená. Tímto vlakem jedete, protože se vám líbí, nebo protože se vám to zrovna hodí? Tak a já jsem dostal úžasnou příležitost vyspovídat pana strojvůdce a vedoucího všech vlakvedoucích a průvodčích pana Čeňka Maléře. Tak tedy dobrý den, začal bych otázkou, jestli se vám řídí nové soupravy dobře a jestli jste rád, že jezdí o 10 km v hodině rychleji. Tak řídí se dobře, je to poměrně jednoduchý na ovládání a to, že jezdí o 10 km rychleji, bude fajn, až tam změní jízdní řády na tu 90. No. Zatím pořád 80. Aha, rozumím. A líbí se vám vzhled nových souprav, mám na mysli hlavně nátěr? Jo, patří to asi k pražským autobusům, je to tak podobný nátěr. No, takhle to chtěl ropit objednatel, čili tak se to nalakovalo a vlastně je to ten jednotný vzhled pit, takže mně to přijde docela v pohodě. A když teď máte nové soupravy, co plánujete s těmi starými? Staré soupravy jako 810 tvoří zálohu 813, takže vlastně všechny budou využitý. Jedna 810 jezdí do Mochova na linku S24 a jedna 810 v létě bude jezdit v severních Čechách do Kamenického Šenova. Aha, a ještě bych se chtěl zeptat, když jsem si s vámi dopisoval, psal jste, že nejezdí obě, protože stále vychytáváte problémy. Můžete to nějak přiblížit? Tak já myslím, že nejde o žádný závažný problém. Měli jsme tady třeba problém s dveřma, který prostě výrobce hnedka odstranil, ale jinak jezdí v podstatě každý den obě soupravy. A poslední otázka. Nepozorujete v posledních dnech nárůst cestujících, že by je nová souprava třeba více přitahovala? Tak jezdí víc šotouši určitě, ale jinak ty běžní cestující, to je stále stejný počet. Řekl bych, že zatím nějaký. Je to ještě krátká doba na toto hodnotit, si myslím. Jo, tak fajn, já vám moc děkuju za poskytnutí tohoto malého rozhovoru a přeji vám mnoho šťastných kilometrů plných novinek. Naschledanou. Myslím, že obyvatelé z míst, kde má S34 trasu, se konečně dočkali moderních a hlavně nízkopodlažních souprav. Tato městská linka krásně ukazuje, jaké rychlé a konkurenceschopné spojení může oproti jiným dopravním prostředkům zařídit vlak. Z celé trasy, to jest z Čakovic, Kbel, Satalic a Vysočan, se dostaneme rychleji a nyní i pohodlněji do centra. V budoucnu se S34 plánuje prodloužit přes vlečku Cukrovaru až na sídliště Čakovice, díky čemuž si najde spoustu nových cestujících.